Muzikant z Lokte nad Ohří hraje na kytaru od svých dětských let. Poprvé mu ji půjčil učitel ve škole a od té doby se jí už Vojtaky Ják Tomáško nevzdal. Do oblíbeného kraje Sem na Podluží přijel posluchačům zahrát jak starší známé hity, tak i nové písničky. Dneska jsem si přivezl trošku novější věci, protože se chystá nebo už je natočené nové CD, takže bych byl rád, aby tady jako posluchači a diváci slyšeli nové písničky, nejenom pořád to, co jsem hrával. Když si pak lidi jako některou tu věc oblíbí a se musí občas brouknout, tak je to samozřejmě velké vyznamenání a jsem za to vděčný. Folkař je také vášnivým sběratelem moravských lidových písniček. Ve své oblíbené hospodě v západních Čechách mu o ně kamarádi často říkají. Najednou jsem zjistil, že sem chci jezdit, že tady chci to poznávat. Začal jsem sbírat lidové písničky, moravské lidové písničky. Mají doma skoro 4000. Miluju fanouše Mikuleckého a básně Skácelovo. I tady v kulturním domě v Prušánkách si zahrál a zaspíval moravské lidovky společně se svými hostiteli, muzikanty z kapely Starých časů. Ti pak jeho vystoupení naopak zpestřili vlastní verzí jeho folkových písní. Bylo to o tom, že jsme se před několika měsíci s Kyďákem domluvili, že to trošičku zkusíme propojit. Je to v podstatě premiéra a bylo to fajn. Myslím si, že se to povedlo a že to není naposledy. Kromě návštěvy Podluží se Vojta Kyďák Tomáško chystá v nejbližší době vystupovat na Portě v Ústí nad Labem, v Nepomuku nebo Holešově, kde se dokonce letní festival jmenuje podle jeho nejznámějšího hitu Toulavej. Soudní rád, kde neuvidím, cesty zpět.